Nedávno jsem dostala otázku, jak jsi si uvědomila, co je posláním v tvém životě. A já k tomu mám takový hezký příběh. A já si pamatuju velmi živě, že když jsem studovala ještě na střední škole a potom několik let na vysoké škole, že jsem strašně moc přemýšlela nad tím, co v tom životě budu dělat. Co budu dělat, aby mi to dávalo smysl, aby mě to bavilo, aby mě to naplňovalo. A musím říct, že mě ta otázka opravdu trápila, že jsem se dívala na ty pracovní příležitosti, které mývali mý spolužáci. A dívala jsem se, kam šli lidi z oboru, já jsem studovala sociologii, tak oni často dělali průzkum trhu, nebo průzkum veřejného mínění, nebo šli do politiky, což se mi taky nabízelo, protože jsem byla jazykově vybavená, takže část mých spolužáků mířila do Bruselu a na další místa. A já jsem jenom věděla, že mě to jako neláká, že mi to nedává smysl. Mě ta představa úplně deprimovala, že bych dělala něco takového. A samozřejmě během studia jsem dělala různé brigády, dělala jsem stáž v Berlíně ve studiu pro Marktforschung, průzkum trhu. A bylo to jako docela fajn, no ale nebylo to ono. A já jsem vlastně měla to veliký štěstí, že jsem od 20 let začala jezdit na semináře. Začala jsem jezdit na kurzy osobního rozvoje, kde se pracovalo s vlastním životem, s intimitou, se vztahem, s vlastním tělem. A já jsem se v tom prostředí cítila jako doma. Pro mě to byl svět, kde jsem si říkala, konečně tady je to normální. Tady lidi řeší věci, na kterých skutečně záleží, jak se kdo cítí, kam jdeme v životě. Pro mě to byla taková velká rodina, takový prostředí, kde jsem se opravdu cítila doma. A já jsem prošla napřed několik let výcviku s anglickým lektorem a potom jsem začala tlumočit. On mě poprosil, jestli bych mohla tlumočit jeho další výcvik. A tak já jsem najednou pořád zůstávala v tom poli a pomáhala jsem překládat, asistovala jsem. A vlastně se to celé prohlubovalo. A pak za mnou přišel jeden kamarád a říká, tak pojď uděláme spolu seminář. A takhle se to vlastně celý seběhlo. A co tím chci říct, že já jsem to svý poslání vlastně úplně nevytvářela jako nějakou vizi od toho samotného začátku. Ale ta moje cesta byla skrz pozvánky, že za mnou někdo přišel a řekl, pojď udělej tohle, pojď potřebujeme tohle. A pochopitelně takových nabídek jsem dostávala celou řadu z různých oblastí, ale tyhle specificky mi rezonovaly. Jo, udělat kurz? No tak jo, to mi dává smysl. Jo? A takhle se to vlastně vrstvilo. Já jsem následovala ten přirozený tok svojí energie. Já jsem dělala to, kde jsem měla radost, kde jsem měla určité flow a ono se to krůček za krůčkem budovalo. Taky chci říct, že několik let to moje v uvozovkách podnikání, to, že jsem učila semináře, to byl opravdu jenom koníček. To zdaleka nestačilo na to, abych pokryla svoje životní náklady, které navíc v té době byly velmi, velmi nízké. Já jsem byla studentka, bydlela jsem v garzonce, měla jsem tam pár tisíc za elektřinu, plyn a neměla jsem žádný vysoký životní výdaje. A přesto ta moje práce by mě neuživila, ale já jsem v té době ještě studovala, takže jsem se nezaměřovala na to, že bych měla jako vydělat na hypotéku, ale hlavně jsem studovala a vzdělávala se. A rozvinulo se to zkrátka krůček za krůčkem až do té dnešní podoby tím, že jsem dělala to, co mě bavilo, co mě dávalo smysl, kde jsem viděla výsledky. A to je moje cesta k poslání. Krok za krokem. Nebylo to vystavení nějaké velké vize, i když s vizemi jsem taky pracovala, ale oni byly jako zakomponovány do toho toku toho přirozeného života. Tak to je moje otázka na moje poslání, které pro mě vzniklo formou pozvánky. Ale současně k tomu chci říct, že každý z nás jsme jiný a pro někoho ta cesta k jeho poslání může být jiná. A současně jsou lidé, kteří nemají takové poslání jako sami o sobě, ale jejich poslání je, že jsou třeba součástí celku, že jsou zakomponováni do něčeho, co jim dává smysl a co je baví. Takže určitě se netrapte s tím, že byste každý z vás měli mít nějaké svoje poslání v tom jako vznešeném slova smyslu. Možná to pro někoho z vás bude úplně, ale úplně jinak.
A to, že jste například s lidmi, se kterými vám je dobře, je to základní uspokojení v vašem životě. A je to tak úplně v pořádku.